teda konstatovat, že některý lidi teda jezdějí, úplně z nich šílím kolikrát. Buď stojí furt na brzdě, furt brzděj. Jdem na video. Čau. Tak jsme se dlouho neviděli. Dlouho jsem nic nepřidával. Zkrátka dobře. Absolutně za prvý nebyl čas. Za druhý nebyl nápad. A za třetí ani nebyla chuť. Protože jsem si říkal, no dobrý, jak kdo kouká jako na ty moje videa, koho to vůbec zajímá, jo. Na to video se prostě podívá pár lidí a to je všecko, asi to není prostě zajímavý, jo. Já nevím, jestli prostě je zajímavější koukat na někoho, kdo má na hlavě pletenou čepici a nějaký uši, jo. A něco si povídá prostě v teple domova, anebo prostě s nějakým tvůrcem se někam vydat. No, kde jste třeba ještě nebyli, kde se můžete podívat, jak to tam vypadá a rozhodnout se, jestli tam chcete se mrknout a tak dál. No, jenže já jsem zjistil, že asi mnohem zajímavější je ta první varianta, kdy prostě lidi koukají na někoho, kdo žvatlá a sedí doma. Jo, taky to dělám, když třeba něco ukazuju, tak sedím prostě doma, jo. Ale myslím si, že mnohem zajímavější videa jsou ty, když právě někam můžete jet se podívat. No a já jsem čirou náhodou dneska na rozvozu se zbožím, což je poslední dobou docela pravidelná věc. Takže ráno jsem jel od Trutnova směr D11, dálnice, kolem Hradce Královýho, směr Velká Bíteš. Z Velký Bíteše jsem jel do Brna, tu jsem teďka vlastně v Brně, nebo teď z něj odjíždím. V Brně jsem měl 2 vykládky ve 2 autoservisech. V jednom jsem vykládal vlastně zadní nápravu na nějakou Astru, na Opla, a ve druhém motor do Bavoráku. Tam si to pán teda docela proklep. Za prvý to bedlivě zkontroloval a za druhý, když už jsem jakoby chtěl odjíždět, tak ještě mě přišel k autu a říkal, ještě vydržte, ještě se podívám na olejový filtr. Jo, ten motor byl kompletní. A tak vlastně vymontoval ještě olejový filtr a říkal, jo, vypadá to dobře. On ten motor měl najeto 102 000 a viděl jsem dokonce i chod motoru, což vypadalo fakt jako dobře. No, takže pán si to proklep, ale jako řeknu, mám jezdit po Brně dopoledne v pracovní den. Ještě když tam mají prostě opravy komunikace, tak to teda fakt stojí za to. A hlavně ten servis tak schovaný, jo, že jsem to trefoval hele asi na 3krát.
představíte mapu, tak jedu někam dolů. Jmenuje se to, myslím, Vondrák. No a pak už jedu zase nahoru. Dlouhá Třebová a poslední Hradec Králové. No a vzhledem k tomu, že vlastně u nás pršelo, tak jsem si bral tepláky, no a tady už je 22 stupňů. Ale když jsem odjížděl od nás, tak bylo 10 a vůbec jako jsem netušil, jak to bude vypadat dneska. No a jak vidíte, tady je modro. No, takže já teďka frčím do toho Vondráku a jakmile to vyložím, tak cestou zpátky se stavím někde na oběd. Jinak zítra, to je v úterý, potřebuji dát, nebo dávám auto na servis. Konečně se jí mění ta hnusná kapota vepředu, rezatá. Už ji tam mám nalakovanou. Sehnal jsem si totiž nový kousek. Tyhle, co děláš? Viděli jste to? Ono má jede 100. No, teď dej blinker, když předjíždím já. Já říkám, ty lidi, to je prostě masakr. Ty krás. Ale já vůbec nechápu, jako proč měl potřebu zbrzdit asi na 90, jo. Dobrý, tady je 100 třeba, jo. Ale proč ho zrovna plynule prostě nepředjel? No, takže se vymění kapota. Pak potřebuji udělat svíčky s kabelama. Ventilátor v kabině, protože občas píská. A pak asi jenom pomrknout, jestli je všechno v pořádku. Jinak auto jezdí a slouží. Jsem teda ještě objednával čelní okno, tam jsem objednaný v servisu, protože je prasklý. Dostal jsem někde šutrem a rozjelo se to přes celé okno. Takže teď se dá Kerina zas trošku dohromady. Má taky nárok, má na je to nějakých 340 km. 1000 samozřejmě. 340 000. Tak to nebyl Vondrák, to byl Petrov, někde na Hodonínsku, tam dole. Teď jedu směr Vondrák, to je někde u té dlouhý Třebový nebo kde. No a je tady teďka 22 stupňů a sami vidíte, jak tu je hezky. A u nás prejle je v Podkrkonoší.
mě zajímalo, jelikož mám asi 40 minut čas na další vykládku, musím se poptat umělé inteligence, že jedu tady tím směrem a jestli jdu o nějaký restauraci. No, tak já jsem akorát koukal, kde bych se stavil na jídlo a po cestě, jak jsem jel, říkám, tyjo, jsme připraveni, jedeme. Tady vždycky bejval jako pod cestou takový barák a na něm byla jako plachta u tlustého kováře restaurace. Říkám, tak tyjo, tam jsem ještě nebyl, tak já to zkusím. No a tak to tady jakhle otočím, tak to sem vedlo takovým docela jako klikyhákem z té silnice, ale musím teda pochválit, jo, to mě teda překvapilo. Je pravda, že měli teda jenom 3 jídla, jako 3 hotovky, nic víc. A polívku teda, jo. Takže kdo by si chtěl dát nějakou minutku, tak prostě ne. Jenom 3 hotovky, prostě denní menu. No. Tak byla tam kapustová polívka, tak to bylo jasný. To já mám rád. A pak tam byla nějaká plec se špeclema. Bramborový guláš s chlebem. A pak tam bylo ještě jedno jídlo. Jo, rybí filé a bramborový salát. Říkám, no sakra, to je kombinace teda. Na rybu zrovna chuť nemám. No. To je měření. Kecám. Tak jsem říkal, no jo, no tak já si dám teda kapustovou polívku a si dám ten bramborový guláš s chlebem. Ale tyjo, to bylo fakt dobrý teda, fakt dobrý. Opravdu bramborový guláš s klobásou, fakt dobrý. No a kapustová polívka taky byla dobrá. No akorát co mě teda překvapilo, když jsem šel dovnitř, takže tam bylo uvedeno, tohle co blbne, tohle to je blázen, tam někdo vepředu předjížděl. A on má do zatáčky, předjížděl kamion. Co jsem to říkal? Jo, a bylo tam uvedeno, že se nemůže platit kartou, nebo že to nejde, ale že lze načíst QR kód. Říkám, ale to už jsem asi někde viděl v nějaký restauraci. Tak on si tam vytiskne ze svého bankovnictví QR kód, akorát je to takový, víš co, jo, prostě já říkám, já pak zaplatím QRkem, on říká, jo, v pořádku, jo, a pak mě říkal, tady načtěte, tak já jsem to načet a říkám, tyjo, ale já jsem mu teď řekl, protože on říkal asi 215, já říkám, no 250. A říkám, ale jak mě teď vystaví QR-ko? Jo, on to asi dá ve svým mobilu. Ne, a ono mají vytáhl papírek, tam už to QR-ko měl. A tak já v bankovnictví jsem pustil, že jo, to QR-ko, to načítání. A já říkám, no jak vám dám? A teď to načetlo a chyběla tam částka. Říkám, už to vidím. Tak jsem tam já naťukal 250 a říkám, chcete to ukázat, že jsem to zaplatil? A on říkal, no já to uvidím pak. Říkám, ne, tady koukejte, je to zaplacený. Jak říkal, jo, protože víš co, někdo řekne,
Tak jo, tak naschle. A prostě ty mu se poodezřeli do moje dveře vzadu. No moje to cuklo. Ty asi děláš srandu. No moje ty dveře, no moje cuklí jako když je chceš otevřít. Ty kráso, no doufám, že budou padat nějaký batohy nebo něco. Takže bych zas byl zachránce dneska. Už jsem byl jednou. No zkrátka jako dobrý oběd. No. To se mi stalo zrovna, když jsem jel opačně, tak jsem jel za Polákem, který vezl motorku a jedna kurta mu prdla, no a táh to po zemi, že jo, to kovový. Mně se to s těma dveřma vůbec nelíbí. Bych tam mohl skočit a zeptat se ho, jestli má otevřeno, no. Nebo jestli má zavřeno. Takže to se nemůže takhle přece samo od sebe. Bych pak nerad přejížděl nějaký zavazadla. No, tak uvidíme. Co se teďka buduje a opravuje všelijakých cest v Česku. Každou chvilku najíždím na nějaký nový úseky, nebo opravený. Tak teda čumím, co se toho teďka dělá. Tak, mě už se to blíží pomalu ke konci. Teďka ještě to vezmu po dálnici do Hradce Královýho. A pak už pojedu domů. Už se těším tady, až najedu na dálnici. Tam je nedávno postavená šelka. Potřebuji natankovat a potřebuji hlavně na toaletu, tak doufám, že to tam bude vypadat trošku k světu, protože ty záchody na těch čerpacích stanicích, to je teda něco. Já nevím, jestli lidi takhle běžně doma jako si čijou vedle a na prkínko, nevím, no. Každopádně někdy to stojí za to teda. Pak teda lituju tu obsluhu, která to za ně uklízí. To je taky bomba. Já jsem si oblíbil na čerpacích stanicích, si takhle sem tam dávám. Já jsem strašný chlad neměl na nuk. Až nedávno jsme seděli s kamarádem v restauraci a on mě říkal, že chodí ve fabrice do kantýny a že si dává na nuky.
Já říkám, nekecej, jsem neviděl leta. Naposledy, to bylo vlastně ještě v době, když jsme jezdili s kamarádmi na motorkách a to jsme si dávali Magnum, ale Magnum v roce 2000, to byl snad půlkilový nanuk, prostě veliký dřívko, veliký nanuk a čokoláda, že to úplně křuplo, když člověk se do toho zakous, tlustá čokoláda. No a já teďka po dlouhé době říkám, tak se podívám, co teďka Magnum dělá. Tak jsem ochutnal několik nanuků. Hele, nejoblíbenější, co mě fakt teda chutná, to je ten Magnum, teď nevím přesně, jak se to jmenuje, ale je tam slovo Billionaire, jo. A ten je fakt dobrý, no. Akorát prostě dneska už je mnohem menší, čokoláda je taky tenčí, jo. Ale je fakt dobrý. Na vrchu je čokoláda s voříškama, pod tím je normálně vrstva karamelu a pod tím je ten samotný nanuk. Fakt jako dobrý. A na těch čerpacích stanicích to vychází, než jsem nějak 67-68 korun. Ale co je docela vtipný, že jsem se ho kupoval v Tesku. Tam stál 60 korun. A když jsem použil Tesco Clubcard, tu jejich věrnostní kartičku, tak na moje ten nanuk stál místo 60 jenom 30 korun. Tak to už jako je hodně slušný. Já teda v Tesku takřka nenakupuju, chodím do Albertu. Ale nevím, no, jestli třeba nakupujete v Tesku a vidíte, že s tou kartou jako to je fakt jako hodně dobrý, nebo těžko říct, no. Ale co se týče toho nanuku, tak za 30 korun jako je fakt dobrý. To je provoz takhle v týdnu. Pár kilometrů zpátky jsem se opravdu nestačil divit. Jel autobus, za autobusem dodávka s vlekem. No a ten autobus normálně z ničeho nic zastavil u krajnice. To byla taková jakoby skoro lesní cesta, nikde nikdo. A ten autobus zastavil u krajnice a dal blinker. Jako ten s tou dodávkou, ten měl fakt co dělat, jo. Jako tady ti pak stačí se podívat na 2 vteřiny do rádia, třeba, nevím, nebo jinam, a jsi šťastnej.
už se bude tamhle zobrazovat šelka. Už je vidět tamhle v dáli. A tuhle se předjížděly dva kamiony. Já nevím, kde to bylo, já nevím, za kolik kilometrů se předjížděli, jo. Kolikrát ten, kdo jede vpravo, tak já nevím, proč mu neubere ochlup. Jo, protože ten, kdo předjíždí, to má třeba tak, no a on ještě jede, co musí vystačit, jo. Fakt mě to kolikrát zavání normálně na schválama. Tak tady je čerpačka. A už jsem s plynem na suchu. No, tak já už jsem ze šelky odjetej nějakou chvilku, protože už jsem přímo v Hradci. Takže tady ještě domotám kvůli poslední zásilce a pofrčím domů. Mě ještě připomnělo, co je novýho. Takže jsem měl teďka nějakou dobu docela zajímavý chvíle se svým zubařem. protože ani to jsem vám asi ani neříkal. Měl jsem nějaké problémy se sedmičkou, se šestkou vlevo, dole. A použijte levý prut a držte se vlevo na střelec. byly potřeba tam vyčistit kanálky. Já jsem absolutně neměl ponětí, co to je. No, děkuju pěkně teda. Ty kráso. To nebralo konce, hele. Bylo fakt strašný. No, dohodli jsme se na tom, že se vyčistí kanálky a zub se dá dokupy a nahoru se dá korunka. Já jsem vůbec nevěděl, co to obnáší. Teď já mám hrůzu ze zubaře, nebo ani ne ze zubaře, ale všeobecně, jakmile si mám někde lehnout a nade mnou jsou světla, tak to je špatný, protože se mě asi zřejmě vybavuje, nebo něco se mě vrací, ještě asi z dob úrazu. Takže pro mě jako to utrpení u zubaře.
Jsem prostě vyklepanej, tyjo, jak 5letý kluk, ale fakt. No, takže a tohle bylo strašný, jo. To bylo snad, já nevím, na hodinu a 3/4 prostě s otevřenou pusou. Tyjo, bylo hrozný. Nicméně mám to za sebou, zub je opravený, je tam korunka, je to úplně skvěle opravený, protože si zubaře hradím veškerý zákroky a podle toho ta péče i vypadá, že fakt to je skvěle odvedená práce. Není to teda úplně zadarmo. No a pak ještě dělal vlastně 2 výplně, opravoval. Ty výplně to bylo zhruba po 10 letech, když se to vlastně opravovalo. No já si pamatuju, že když jsem vlastně chodil ještě k zubařce se starýma postupama, jsem chodil vlastně ještě na pojišťovnu, no, tak jo, jsem dostal černý amalgán a to určitě tak dlouho nevydrží. Jednak je to černý a jednak to za chvilku zase vypadne nebo prostě něco. Tohle je opravdu tam, když dělá tu výplň, tak tam než vydává nějaký klínek a pak tam vlastně v několika vrstvách dělá tu výplň a pořád se to jako nějakým světlem se to vytvrzuje. Jo. No, takže teď mám zuby v kupě, přežil jsem to. Takže jsem rád, že mám tady o toho klid teďka. No, takže v podstatě jenom čistím. Čistím a starám se. To musí zážitek dělat kurýra, třeba PPLky nebo něčeho a jezdit po Brně a po Praze v kolonách. Asi zážitek.